dlouhých 59 minut. Tady je právě Planá nad Lužnicí. No, předován. Tak se šlo to plany, to je pokrok. To je ono. Tady je město monitorováno kamerovým. To bych chtěl vidět, ale nemají ani na kameře. Vidíte tady tu ceduli? Fakt, nekecej. Dobrý. Tady to je Pepíček, co šel se mnou. A počkej, dáme Alexáš. A tady jsou to další zumba. A tamhle, nevím, co to je, ale je to něco. No, tady je kruháč a jedou tady autíčka. No, no. Ono, co to je, vole, ono. Ono, to je benzíka, ne, vole. A tam je Lužnice, představte si to a babička u toho. Nebo dědeček. Jo, babička i dědeček, to je jedno. No, tady to má značku kruháč. Tady máte kruháč. Tady jede autíčko. Je tam mamka s mákem. Fakt? Da. Jaká mamka? Moje mamka. Aha, tuhle. A tamhle je mamka, Pepíčka. A tady to Norma. A teď jdeme. Co? Nazdar. Já ti říkal, že jdu ven. Ven, ale to je tak fajn. Můžu si běžky. Dobrý den. Ale já už jedu. Já už tady. Kam jdeš? Do Planýho. Norma. Tam najde cyklistik. No dobrý, předjíždíš. A koukejte na ty trapáky, co jedou za nimi. Jsou pomalý, vidíte, jak ujíždí? No dobrý, že jo. A tady je přechodce. A přechodce. No. Takže já jsem buzík. No. A jdu po silnici. Na ulici. Jo. Tam to je autoservis, tam si dám moji prdeli. Ty barák. Tak. Ono, co to je? 10 megabajtů, 300 kč měsíc. No to víš, co to je? Autíčko jede pomalu. To je Harry Potter Aaron. Fakt, no nekecaj. Auto. Kácage. Ty, švejkačka. Dobrý. Dobře. Tak to málo, ale to Koukej na tu poznávací značku. To musím fotit, kdyby náhodou policajti. Hele, cyklistika. No to jde. Vidíte, nepostavený barák, to jsou lamy, co? Lamy. A taková sračka. Jeden pračka. Wow. Dobar. Berto! To je americký polka. Ty hraju dobře. Je drak v prdeli, že žere jenom ryby. To je opravdu. Já se natočit, i když jsi čekal. Prej, že je tak velký, že se nevejde na kameru. Dobrý. Tak, co si říkal ty? Teď jsi mi to šeptal. Tak můj brkla, že se tam vejde, že koukej něco. Yamaha, no ty vole.
wow. Točíme video. Tak jsi viděl. Co jsem měl? To vypadal směšně. Tě viděl on takový. Aha. Co už lidi? Tak mě natáčí, to Já to mám na 50 hodin, takže je to dobré. Tady mají speciální dobré boty. Dobré boty, co jsem si koupil, koukejte. Ta podoba. Velký obchod, spíš malý obchod. Se nedá sehnat ani fotbal. Aha. Malý obchod, velký obchod. Ne, tvoje hlava. Velký obchod, malý. Tady. Jízdní řády, dobrý. Nevím na to. Co bychom museli? Tamhle. Na druhou stranu. Vidíte? Kanál. Vidíte? Auto. Dobře, on si tam ještě dál a podobně. No, tady nám... Burda. No, taková chlívárna. Vidíte? Tyhle, to je to smrdí. Smrdí to tady jak sračka. A kamna? Zeby? Ne, to je jen... Jsme například, jak tam byly ty policajti. Jak dělat? Zapku to máš? Mám moji brko, vidím. 80, vidíte? No, skutká, to asi zajdem na gambáč. Jo. A pívko pěkně. Pěkně vytvořenou. To kousek. Ne, a co? Ne, napravo. To ujdem. A tady na můj přidácka. Nemohli v pohodě jet. Tady je Trabant, model 2008. Víš, že oni tam celou dobu na nás čekají. Před mandíkem. Je problém. Kdyby nám šla naproti. A teď jsem na tom síliště. Já už tady jdu